Berte čus. Berte čus. Hele, akorát si to tady zapínám. Jsem maličko zpoždění, já vím, ale jsem tady a nějak jsem to zvládl. Tak. No, jdem na to. Znamená, nejdřív hodit Origin do offlineu. Fám, že přijde kebab. Že minule jsme s kebabem tady čekali na tebe, Berte, tak snad kebab dorazí. A, tak, jasně v offlineu to je. Takže tady se načítám tu 1.4. Launch. A měl by mě to hned hodit do hry. Že by to mělo být docela snad v pohodě. Ale Berte, určitě ukážu. A když už tě tady mám, tak v sobotu máš čas, že bychom dali ten portál? Nebo máš trénink, zápas? Jo, koukám, FIFA se mi zapíná. Dobrý, zatím to jde všechno podle plánu. To v pohodě. Rád bych dole nemusel vidět tu lištu. FIFA, prosím. Dobrý. Spraveno. Fixnu to. Tak, čeština, políčka. Tak. Zatím je to pěkný. Nechci to smazat. Mám zápas. OK. A v neděli? V neděli? Jo. Slovácko tady je, takže dobrý. Dáme si teda nejdřív výkop. Koukneme se na ten baník. Ukážu ti ho. A nevím, proč teď jedu zezadu, ale dobře. Tak, kde máme baníček? Tady. Tak, drezy asi pěkný. Nyní nemám nic, myslím. OK. A koukám, že tady to mají stejně jak v Budějkách, pravý záložník hraje v levém obránci. Ale Budějky to mají taky dost tak podobně rozložený, což je docela vtipný. A jinak, kdybyste teda v neděli, až tak se domluvíme teda na tu neděli, že by to bylo, že bychom zahrali v neděli. A Red Bar už nechle. No. Jako mají tady spousta hráčů teda. Jako tým docela dobrý, jsem myslel. Když pominem to rozestavení, ale říkám, chceš si podívat ještě na nějaký tým? Ještě můžu ukázat Karvinu. Ku příkladu. Tak takhle ještě vypadá Karvina. Levej záležník. Ale víš, jak to nevadí, že jsou na hostování. Hlavně, že tady jsou. To si myslím, že je hlavní.
Kordanovič, jo. Si pozor, Sparta. No, tak Karviná má hodně, o hodně méně hráčů, než Baník. Takže pojďme na Slavku, jsme normálně Slavku, jsem tým Slavky neviděl, tak se podívám ještě na Slavku. Osmdesátová souček, to si jak prdel. Ty vole. No a to je určitě nejlepší hráč v naší ligy. Hovorka 71. A jaký má nějak málo hráčů? Tady Bořil ještě pravě. Jako, zaslouží si 80 plnů. A jako jo, jasně. Ale, že fakt jako proti ostatním hráčům. To je přepal. Přesom, že ti ukážu, když tady nebyl Spartu. Tady nikoho přes 80 nemá. Tam mám 70. 5 má, ne 76 má nejvíc Kanga. Ještě můžeme Google na Plzeň, jestli je tam někdo, kdo má taky aspoň 80. Kremenčík 77. Hrošovský má ještě 82, koukám. Tak jediný dva. Víte no, já jsem... To je Limberský 69, no, aspoň něco. Já jsem ty ratingy nedělal, takže... takže, no, tak... Takhle to vypadá, no. Takže dva, jediný dva hráči z České ligy mají 82 a to je teda Hrošovský ze Součka. Ještě můžeme kouknout na Jablonec. Se mají někoho takhle dobrýho, ale pochybuju. Tady není dokonce ani nikdo přes... Jako mají hodně zajímavou taktiku, že? Tohle bylo na Českou ligu teda docela zajímavý. Ale jinak nemají jedinýho hráče přes 70, když odečtem ex-slávisty Juga se Sýkorou, tak Maxima Hanuš. Z hrubě mají 70. Ne? Tak každopádně teď je otázka, jestli budeme dělat ty tři naše hráče, jestli se vytvoříme do nějaký toho týmu. A nebo ne. Já jsem nad tím přemýšlel poměrně dlouho a myslím si, že by to byla docela sranda. Ale byli bychom asi dost OP. Nesmíme přepálit ratingy, no, jasně, tak. Víme, že max 82. A tak jo, uděláme. Vytvořit hráče, ale já myslím, že tady žádný ani nemám. Se s vámi podíval, nejsou žádný. Ne. Jsem tady ještě ani nevytvářel, tak ani nevím.
krávu jsem. Ale jména. Já nejdřív udělám sebe. Mám ji jako... Možná dokonce budu mít i jméno v komentáři, to by bylo docela sranda. Ale asi bych ho vlastně mohl mít, no. Odcháme se Rodriguez. Pověz, je to tam. Jméno adresu. Tak země Česko, tým. Tým, no musíme si zvolit tým, takže... Budem teda hrát za ty Budějky. Fortuna Liga, hele. Budějovice, tak. A pozici, já budu stoper. Já nevím, já přemýšlím, jestli mám být stoper nebo brankář. Já budu brankář. Obětuju se na čísla adresu asi na přesně pro golmana. Pravačka, rok narození, můžu už mít svůj rok narození, můžu dokonce. OK. Teda ještě až do 2002 jsem nečekal. Já sám nastavím svůj den narození. Takhle. Výška, no. Tady se asi nebudeme hrát na skutečnost. No, můžem, klidně. Tak jo, je tam. Tady se krásně vlasy. Střední. Počkej, co může být? Rovný, to asi nejsem mám. No, tohle na mě docela sedí, no. Možná ta vlnka, že by tam nebyla. Že to je víc jako k očím. Ale, nebudem si hrát, má nic. Styl Wowsu, tak když to budu berát podle reálu, tak to tady podle mě ani nebude. Bych vypadal asi jak ano. Dobře. Víc si s tím rád nebudu, vyber kopačky, ale ještě si musím dát záležet, jaký chci kopačky. To je docela pěkný. Kotníkový pásky, ale asi. Proč ne? Hele, dáme černý. Když máme ten hezký červený dres. Dres vytažený, jasně. Přijel na výjezd, je to více. Chci mít dlouhý nebo? Ale berte to jedno, to si můžeme změnit. To bych nebral jako... Ale já budu s krátkýma. Dáme se, ať mi to hezky ladí. Potička tady ani nevidím, takže pohoda. Co mi nelíbí. Kalhoty, jo, ty vole. Tak. A teď já doufám, nepřepálím ten rating, jo. Budu se snažit, aby to bylo třeba 77. Zhruba, když tak to snížíme. Uvidíme. No, tak tohle už takové. Já nevím, jak to může být. Počkej, já jsem takhle. Uvidíme, jak to bude. Nevím, jestli stopa nebo útočník, ale je to na tobě. Je to na tobě, jak to je, hotovo? Ne. Přijmout, takhle. Teď mentalita na parání, můžeme nějak zvýšit do průměru. Předvídání už mi, co se by mohlo docela hodit. Budu kopat penalty, ale já budu na penalty úplně majster. Jsem fakt zadal, jak tohle padne. Tak dáme si trošku rychlost.
Okej, okay, reakce můžu mít trošku vyšší. Fakt nevím, jak to dopadne, tak to, tak to zmenším. Síla střely, výskok si dáme víc. Vytrvalost tak nějak na průměr. Dlouhý přihrávky. Jako fakt nemám představu, jak by měly vypadat statistiky v rankáře. Nechceš to udělat stejně jako já, ale asi ne. Uděláme to a jelikož už to téměř mám asi slabší noha, to nevím, jak u brankářů může být dobrý. Krátký přihrávky si zvednu. Lavičky, tam se úplně netrápí, zakončím. Tak, hotovo. Použít a odejít. A schválně, co z toho vyleze. Mám 83, tak to jsem musím lehce zmenšit. Ale jako docela jsem spokojený. Nepřepál jsem to úplně. Takže pohoda. Takže budějky. Teď se musím akorát najít. Jo, tadyhle. A vlastně se nejvíc budu muset zmenšit tohle, co? Tak zkusíme to takhle. Už vím, co budu, to je fajn. Ale 78, to si myslím, že je dobrý. 78 si nechám. Tak, vytvořit nového hráče, tak Berta, jdu na tebe. Tak povídej. Teď změním tým akorát, letím. Povídej, přeháněj. České Budějovice. Spielmacher, ofenzivní záložník. OK. Já zkusím zatím nastavovat nějaký statistiky, když tak to nějak upravíme. Jevčky, okay. Píšeš jméno, dobrá. Ale dokonce jdou i háčky, to je fajn. Dám jako Bert. Koukneme si tady něco podobného, co by mohlo být i v komentáři. Číslo 8, dobrý. Berg, hele. Pep, hele. Myslím, že Bert a Berg je podobný. To bude podobný. A jenom změna v jedno písmenku, to je pojď. A číslo 18, tak to už máme. Ok, ale ještě musíš datum narození a pravačka, levačka. A výška. A váha. Já ti tam mezi tím dám ty vlasy teda. Vlasy. Zbytek nechám od tebe. Počkej, jak jsi říkal nějaké delší vlnité vlasy. OK. Tak směr na střední vlnit. Nic takovýhle, jo? Tady ještě mohlo být. Tady je Alexi Krále.
Tady máš vlnité s čelenkou. Ještě koukanát je dlouhý. Dlouhý vlnité, ale to je na Pavla Nedvěda, ne? Vlnité s tenkou čelenkou. A ještě roztuchané vlnité. Tak si, no, tak si nad tím vyber. Výška 173. 63 vlá, dobrá. Možná hlubený. Ty vlnité první jsou dobrý, jo. Dobrá. Ty střední vlnité, jasně. Mám. A barva? Psal jsem tam barvu. Ještě napiš barvu a dám zatím mušketýra, dobrá. Hněda, dobrá, barva vlasů, že hněda, jestli je nejlepší tohle. Hněda, no tohle, to není hněda, tohle je lepší. Tak, a ještě teda 18.2. Tady nastavíme. A tady to je, tady to taky je. Tady si chtěl... pravou nohu nechá. A spodní triko, jo. Tak to tam máme. To tam máme. Si si můžeme vybrat kopačky, jaký by se ti líbily. Já takhle v rychlosti projedu. Tak až se ti nějaký zalíbí, tak napiš. Nejlépe, co to je přímo za druh? Se mě mám odemklý jako v kariéře všechno. Takže tam by jako neměl být úplně problém. Já se teda mezi tím naliju pitíčko. Nějaké licencované. Ale to mi došlo. Dobře, tak když neřešíš, tak ti dáme. Ať se nám to hodí k týmu. Co se nám hodil k týmu? Když ona to asi jedno. Tak se nám k týmu nehodí stejně žádný. Co je tohle? Jsou Messiho kopačky? Messiho kopačky? Chceš Messiho nemezi z kopačky? To se nám docela hodí k týmu. Vezmeme černý. Kdybys to chtěl změnit, tak samozřejmě změníme. A ty jdeme teda na to. Že pohyb někde nepojedá, tak. Aby to bylo na 70. Mám rád ten rating zase nějak na všech na 74. To je dělat. Mám trošku větší reakce. Takhle. Díla střely. Výskok já menší, jak chceš.
273. Vytrvalost dáme větší. Sílu dáme zase nějak takhle. Střelec dálky. Dáme třeba takhle. Špílmacher, jo. Takže dribbling dáme určitě víc. Trošku faleš, přímáky. Kontrola míče. Uvidíme. Tak center zakončování dáme taky přes 80. Mám fakt dobrý. OK. Ale slabší noha 5. Tak. Mentalitu jsem dělal? Nedělal. Tady vlastně nemusíme dělat nic. Tak, uvidíme, co z toho vyleze. Jaký je rating? Blbý, že tady furt není kebab. Kde se fláká? Uvidíme lehkej downgrade. A jenom fakt jako loučce. Nickname Bučevický Marano. Tak zkusíme to takhle. Jsem sárvet, ale to už jsem, s tím jsem spokojený, to je v pohodě. A chybí nám tady jen kebab. Jsem když bychom ho vytvořili. Great bez uložení. Koukneme se teda ještě, jak bychom vypadali v těch budějkách, jak se nám to teď hezky změní. Tak na tohle rozestavení jako fakt hra nechci, to podle mě jako není úplně nejlepší. Hlavně náš obránce v útoku, to je bomba, co bychom mohli hrát. No právě, na pět obránců hrát jako fakt ne. LKO, to je, že bychom hrál jako na LKO, jo. Budeme takhle ústý. SOčko. PKO, ale já bych hrál něco takovýho, jo. Lehce takhle. Vyhrá se jako jídlo. Počkej, tady to bychom mohli ještě. No. PK. To už je moc, to bylo až moc ofenzivní, PZ konoma. Ale když tohle... na to... tohle má tady Spartani. To se mi docela líbí na dva hroty. Ale brankář, ty budeš mít
volný prostor. Máme Ledeckýho. Táborský sám, takhle. Co je Havelka? To si záložný. Máme pravýho. Pravýho. Máme tady. Tři dokonce. Počkej, tady máme. Takhle. Levej obránce. Máme levý obránce? Nemáme, jo. Bude tam bude hrát pravý, jo. Máme zde zadko. Víš, jak budete, budeme stejně hrát jako na dvě formace. Takže to je jako v pohodě. Tak, se máme útočníka. No, že máme jenom jednoho útočníka, dobře. OK, tak to jsem ani nečekal. Jo, Mareček pryč, takže POSO, dobrý. OK. Takže takhle. My hrajeme sezónu a koupí nás třeba bat. Ale je to možný. Je to možný. Triky mám 4, jo. Co se tam dal nastavit někde? 5-5. Maradona, ty v Budějovicích. Ale se budu muset dát, no. Počkej, přijete si ano, chci uložit. 4-1-2-1-2. To je super. Tak se máme ještě 4-2-3-1. Formace. Tohle chci. Takhle. Jasně, a tady akorát by nám to mělo zůstat. Asi v pohodě, akorát tam změníme to od jednoho hráče. Jo. Takhle no, a co bych chtěl být kebab? Je škoda, jsem čekal, že přijde. Se podívám schválně, jestli je online na Steamu. Jestli se mě načte Steam. To je pravda, no, Berto. Pravda. Nyní co nemůže být je ofenzivní záložník. Mohl by je defenzivní záložník, to by bylo dobrý. Já se nechci normálně zapnout Steam, ty vole. Jako, to by se nám povedlo. Jak to by nebo kebabu nebo mě, tak ty krás, to by mě fakt rozsekalo. Já jako fakt zapne se mi ten Steam, nebo...
Asi nezapne. Asi se mi nezapne Steam. Tak nic. Blbý je jakože jiný kontakt jako na Keboba nemám. Naposledy před 20 hodinou. Jako koukám, že furt máme jako rating poměrně jako v pohodě, jo. Když to vezmu, jak hroťáka budem kupovat. Levýho obránce musím koupit a stopera. V tom nebude problém. Ale, takže bysme ho dali na toho defenzivního záložníka. Právě nepsal, my jsme totiž nebyli v úterý, jsme se nějak neshodli, jestli to budeme dělat nebo ne. Ale nevadí, dáme si jeden zápas, třeba přijde, dám ti radost, budu hrát za Baník. A snad dorazí, no. Zbytek světa, kdo by mohl být atraktivní zápas. To jsme mohli, no. Však nevadí. Vlastně Teplice jsme minulé měli, tak dáme Teplice. Tak. Jak to mám akorát pozměnit, aby to teda nějakým způsobem odpovídalo. Zde je to asi to. Jo, takhle. Ale dobře. Ještě jednou a brzo. Dobře. Dám. Finále poháru. Kliká mistrů. Baník. Tak si to tady přehodíme ještě jednou. Jo, ono mi to tady koukám z toho. Jo, ale on bude muset hrát od začátku. Nevadí. Mě padáme pryč. Takže to sedí. Takže takhle berte. Instrukce na role, kapitán Barry. A tyhle jsme je to jedno. Okay. Misklik. To je
tolik útočníků tady asi nepotřebujeme. Procházku na stopera. OK. Jako neuvěřitelný počet jako hráčů. Horší ze šašinků půjde pryč. Že budu potřebovat. Třeba PZ. Tak jdeme na to. Jdeme na to. Ještě minule. Jo, ale kouknu se na to. Světová třída hrad. Dobrý. Kuzmu 69. Jo, tadyhle. Jo, vidím. To jsou náma. Až je tady 65, tak to vyměníme jakhle. Ještě tady někdo lepší? 66 LKčko. Vezmeme. A to asi všechno. Zbytek úprav. Žádný jiný úpravy už nespíš dál nebudu, no asi spíš určitě. A jdeme na to. Pěkně kopnutý. Tečka. Crossbar challenge. Už to začíná. Ale nevím, jak je nahlas FIFA, tak snad je to v pohodě, tak jsem to streamil. To jsem minule, jsme s tím nic nedělali, tak nevím. So many storylines, Lee. Good evening. What a pleasure it is to be here with you, Derek. Sitting over this magnificent stadium with arguably the best two teams, well, obviously the best two teams in this competition this year. Ty máš další tyčka, Mario. Clattered away. Maneuvering his way forward. Jsem nechtěl udělat, ale míč máme, to je hlavní. Tak, kdo mi sem sebehne, jaký hodný hráč přiběhne pro míč. Vybojeme zpátky. It is the game that the world truly focuses on. The Champions League final. Only two teams left in the quest Champions for European League final. Who's it going to be tonight, Lee? Well, it's a toss of a coin for me. It's a really big night for everybody. All that hard work leading up to pre-season training, going through your domestic league, playing Champions League on and off, the winter break. Mario Saraki, další tyčka. Neuvěřitelný to. What can he do here? Well, I thought that was the lead right there, but no, so, so close. Uvidíme, jestli si Teplice kopnou věc do míče. Zatím to vypadá, že asi moc ne. Ale třeba překvapí. No jasně, ale tak chápu, že tam ti asi fanoušky nikdo neupraví. To nevím, jak by ani udělal. Když ono, asi by to nadešlo, ale... Však můžeš být rád, že máš aspoň ty hráče.
Ale to pěkná hlavička. Takže vidíme, tohle video se nepůjde nahrát na YouTube. Zatím je to tak zhruba půl na půl, když mi YouTube ty videa zablokuje. Respektive dva streamy mi zablokoval úplně. A asi na čtyřech je jenom žlutý dolar. Samozřejmě mě nevadí, já tam z té reklamy nedávám. Často mě ani nemůžu. Takže to bylo mě úplně jedno. Plenty of running room in the wide position. Well, let's see, does he mean business? And plenty of scope to be creative in that wide position. Can he make this move count? Will there be a tangible end product? Byl faul na Buddyho. An awful lot of green space to run into. Just wanted to get it out of there. He's given us away. Ale zatím je to kvalita české ligy, to je v pohodě. Už tak vytvoříme my a budeme mít. Ale asi by to taky šlo, víš jak. Takže modlím asi. Ale můžeme, když nepřijde, jak ho vytvoříme. Když tak, víš tak, když tak já se s ním domluvím, napíšu, jak by to chtěl změnit. A ten začátek kariéry, a když tak bude hrát znova, mimo kameru, to asi nebude stejný problém. Ježišmarja. Teď jsem se uklik trošku. Měl být doleva, a on... Z toho to šlo takhle dozadu. To je strašně divný, ty vole, hrát tu fufu po takhle době. Radši odkupnu, nechci úplně riskovat. To je vole. Oni nemají čísla na druhé. Mají? Mají, ale je bílý písmo. To je stejně jako máme v NHL červený, očkej, kterýho to máme. Jenom taky ta barva se splývá. Ale mají, tady to má 25. Už je to gól? Je to gól! Vůbec nechápu, jak jsem to dostal branky. Ale to nás nemusí trápit. Jo, jasně, hlavička. Já jsem právě neviděl přes tu 17 toho baránce, ale dobrý. Pohodička, to je zatím. Tyma, jsme měli trošku štěstí. Yeah, close indeed. Technique, just leaning back a little bit, that's why it goes so high.
Mají vytvořit čísla, ale... Chci si stěžovat tomu, kdo to vytvořil. Tak půlka za náma. Ale dresy mají jinak jako pěkný. Když tam to číslo je blbě vidět, tak hol se celá dělá. Však není to Football Manager. Tam je to bylo správně. Ty vole, ty krásno jedna dna. A tohle se nemůžeme ani koukat, tyhle. Fuj, fanovci teplý. To je nic prostě. Will there be a tangible end product? Carrying a genuine threat here. Element of risk there, but he's won the ball. Wanted to keep it but couldn't. Is he going to punish them here? Čau, kámo, co si nemůžeš ten míč udržet? To nekopej to tam. Už tam nemám hráče. Offside, kámo, za co to bylo. Baroše se nechci. Ale mohli bys mít asi někoho z cíle. Hrubý půjde pryč. Třeba jako... Kolik má 69, no. To mám jedinýho středního záložníka, nebo... Tak půjde do hry. Well, they've been getting the substitute ready, and now they will make the personnel change. Cut. Tak, dobrý, můžeme pokračovat. To je Barry, co tohle bylo za přihrávku, ale dobrý, vy jste chci mít zpátky, jo. Je to puštění. I když si mi zase přihrál Bobby. Ne, ale to. Kámo, tohle prostě na týče se fakt jako nepochopuje. Že jsme dneska podle mě nevedli jediný útok z pravý strany. Ale už jsme koukali zase u levýho na levý straně. To je Barry, ale musí se s tím něčem otočit. Dobrý.
ale jsem úplně nechtěl. Ale nevadí. Jsem chtěl říct, že jdeme do útoku, ale nakonec. Nakonec ne. Co se děje, pojďte, já hraju vůbec špatně. No spíš já hraju blbě. Pojď branka, to je ono. V tak se hrajem prodloužení. To je v pohodě. Cože? Kam jíte tam odkobol? Je reklamu. Reklamu. Auto i uhazování. To je ono, to byla dobrá. Já jsem se z toho obranu nevyslám, fakt skončím o ty jedné akce. To je dobře, brankář. Tak. Pojď kámo, naběhni si, ale... To je hrozný. Hraju fakt blbě. A to minule to docela šlo. A dneska ne. Kámo, co to je za přihrávky? Dobrý, dobrý. Z tohohle musíme vytěžit gólovku. Pojď kámo! Tyčka, to si děláš prdel! Ty krásno. Ty krásno. Hele, holzer pryč. Tam Diopa. A když to hrajeme z Teorbu z levé strany, to vystřeláme levou stranu. Karol se tam dej. Chceš být, chceš říct příjmení, nevím jakýho Karolce, já je neznám. No, jsem se trošičku naposlouchal. Barta, jakýho Karolsa? Jakýho Karolsa? Co má rádi, op? Já je fakt jako jménem neznám. Jako příjmení ještě, jo, ale... Your heart got cold.
jsem to pochopil. Už jsem vyzjistil, že to je. Tak. Uvidíme. Škoda. Pojď kámo, hoď to na něj. To je ono, pojď, Diop. Barry, ty krásu do té mrakařky, ty jo. Pojď ještě centr. Ale nic. Jako chtěl jsem ten gol přihrát Barrymu. Pojď, hele, dobrý centr, Barryho. Kamu, ale kam tohle bylo, tahle přihrávka? Nevadí, prodloužení, hele. Jestli budeme na penalty, tak to můžeme rovnou vzdát. Ale to snad ne. To je jaký škoda. Is he going to punish them here? In store for them. Carrying a genuine threat here. Well, clattered away. Pod, Barry, pod. There we go. Wanted to keep it but couldn't. Well, sorry. Let's see, does he mean business? Don't you go that out of the offside? Ah, dobře. Can he make this move count? Will there be a tangible end product? Well, it wasn't getting around for the clearance. One minute of stoppage time has been added on. Crossing opportunity. Half time. Dobrá, ale ty Teplice jako neměli vyložený žádnou šanci až na tu jednu golovku. A to jedno břevno teda. Tyhle dvě, celá ale jinak. Jsme to měli daleko víc. Pojď, vybojuju hlavičku a ty ani nevyskočíš, no tak. To je hrozný. Dobře, Diop. Pojď kam. Jsem možná se spíš nemusel ani střílet. Ale co už. Store for them.
To je faul, kámo. Vyhodil červenou. Faul ze zadu. Čeho neříkej mi, že mu nedáš ani kartu. To je pane rozhodčí. Dělej, vyřeš to. Jenom domluvá. Carrying a genuine threat here. Going for power there, but just too much elevation on the shot. A tohle hned máváš praporkem, to je faul. To se zase zblázne. Diope, tohle musíš zvládnout. Ale příště přihrávku prosím na našeho hráče. Děkuji. To už se nám hodně krátí čas. On the scent of a winner late in this game. Pojď se z dálky. Jdeme na penalty, ty krás. After 120 minutes they cannot be separated. And so ale ber tak, jako teď, když to nevíde, jo. Tak se omlouvám, ale... Já jako penalty a já to jsou věci, které moc se podle sobě nejde. To je krásné, to začíná. Fám, že to nemá pět penalt. Dobře. Tak pojď, Barry. Je on čo? Dobrý, ale nedal. Kopne doprava. Well, he held his nerve, simple as that, and he steps up to take the shot. Low and accurate, that penalty, Lee. Dobrý. Tak jako teď, když bychom chytli, tak jsme podle mě vyhráli. A je to tam? Presentation of the cup with the big ears. Well, you just think how many games he played this season as well. All that's in the past now. The game that's just happened was the most important one. They're all poised. The Champions League winners in 2019. You can feel the emotion. It's natural to reflect on this final, but so much hard work has gone into the entire campaign. Memories, memories. Well, this is the moment I love, sharing it with the fans. Ticker tapes coming down, the families in the stand, giving them all a wave. Well, they've travelled all over Europe watching this team. Now they get to share in this moment. Fantastic.
of fire as well as ice on the pitch. Now the chance for a photograph. My mum always told me to get on the front row. She taught you well, Lee. There we have it. The Champions League victors for 2019. It's all about translation. He, bohužel. Bohužel dneska to musím být z místa, je maličko kratší stream. Takže se dím to trošku omlouvám, ale budeme na to muset bylo tu půl hodinku trošku střihnout. A uvidíme se teda v neděli, nejspíš teda. A nejspíš teda u té hry Portal 2. Doufám, že se vám dnešní stream líbil a děkuji, že jste tady byli. Uvidíme se v neděli. Zatím se mějte a čus.